Teda, jak vidím, začínáme od nuly. Mm-hmm. Tohle je volant. Ano, to snad poznám, ne? Je na aby. Plynový pedál, ten je napravo. Uprostřed brzda, nalevo je spojkový pedál. Tady jsou rychlosti. 4 a 1 zpátečka. Používá se výhradně k couvání. Řekněte mi radši, jak se rozjedu, pak už se uvidí. To bychom viděli pěkné věci. Nezlobte se, ale mám zodpovědnost vůči obyvatelstvu. Starter. Ne, rovně, rovně, teď vyšlápněte spojku. Hopla, trojku, trojku, zařaďte. Ještě tam není, nebojte se, přitlačte, trojka je nahoru. No, no, vidíte, a teď 4 dolů. No. Pozor, rovně musíte jít, rovně. To je brzda tohle, tady ten pedál uprostřed je brzda. Brzda, která zbrzda.